Zdravím všechny řidiče linkových autobusů, ale především hráče Omsi 2 u dalšího komentovaného let's playe z našeho oblíbeného Omnibus simulátoru. Jak jste už možná poznali z náhledového obrázku nebo z titulku, nacházíme se na nově vydané české mapce Středočesko. Pojedeme tady linku číslo 438 a vzal jsem na to autobus SOR C12 v úpravě s novými zvuky v Euro 6. Takže tohle to byl takový ten informativní úvod jako vždycky. No a teďka si o tom popovídáme trošku víc, ale ještě předtím si nastartujeme našeho Sora. Protože má úplně nový zvuky, tak pozorně poslouchejte. Mně se docela líbí, takže ho možná budu brát častěji. Tak, jsme v kabině, já už jsem nám zvolil jízdní řád, máme 4 minutky do odjezdu, takže zapneme elektroniku. Mkem nahodíme tady tu palubovku, počkáme na budíky, až nám tady naskáčou všechny ikonky a ukazatele. Tak a už by to mohlo startovat, ne? O, zní to fakt líp. Tak, zapneme světla. A já se podívám tady na kasu. Naťukáme to tam. Takže 438.00 potvrdíme. A číslenky by mělo být 01. Tak. Ještě vytisknu jízdní řád. Paráda, máme ho tam. Odjíždíme přesně ve 2 hodinky. A do újezda přijdeme 14.14. Takže linka na nějakých 14 minutek. Takže parádička, to by bylo. Máme to tady. Mám tady v kase i české koruny, takže uvidíme, jestli bude někdo z cestujících chtít nějaký jízdenky, tak mu je budu moct prodat. No a uvnitř tady asi nic výračího, ne. Jenom zvuky. Jsou tady přidaný akorát ty zvuky. A nezmizel nám tablet, takže uvidíme, možná si i potom něco koupíme, až nazbíráme nějaký bodíky. To mě akorát na tom soru vždycky šte, protože vlastně ty body se vám jako nějak jako nepřepočítávají k dalšímu autobusu, ale vždycky jenom k tomu jednomu konkrétnímu na té mapě. Takže potom, když si ho vlastně z té mapy odděláte, tak se vám ty body vynulí. Takže vždycky začínáme jakoby v podstatě od nuly. Což mě na tom trošku štve, že si nemůžete ten autobus vyupgradeovat úplně celý. Tak, my stojíme tady takhle na odstavné ploše, aby jsme nezavazali. A naše zastávka je tady, tato, odsud budeme takhle odjíždět, takže my si tady takhle objedeme kolečko, dojedeme na zastávku a počkáme na odjezd a pak pojedeme. Tak, teďka nechápu, proč to tady tak strašně seká, protože já jsem to zkoušel i na tom streamu. A vypozoroval jsem tam, že prostě občas ta mapka jde krásně plynule na 60 fps, úplně bez problémů jakýchkoliv, jo, bez záseků, ale pak jsou někde prostě místa, kde se to prostě z nepochopitelných důvodů prostě takhle extrémně posekává, jo, a přitom to ani mi nepřijde, že by to načítalo nějaký budovy, nebo nějaký textury, nebo cokoliv takového dalšího, jo. Prostě to se z nějakého důvodu strašně moc zasekává. Pojďte, nastupujte. Tak, ani nezdraví, ani jízdenky nechcou. Tak to dneska nebude nějak zajímavá jízda. Si pojedeme, no, ještě si budou stěžovat, ale to by taky nemuseli. Tak, otevíráme jim tady okýnka. No, paráda. Tak, já ještě trošku posunu čas. A nikdo další se nám tu neobjevil, takže nám zavřu dveře a pojedeme. Tak, podle navigace bychom se měli otočit úplně stejně jak teďka. Jo. Co tady nějaký auto? Není, paráda, takže můžeme jet. Tak, vezmu to tady takhle rovně, přes řeku. A já nevím, co to je za řeku. Ale vzhledem k tomu, že je to fiktivní mapka, tak to asi nějak moc nemusím řešit. Tak, já ještě zahlásím. Štěchovice. Příští zastávka Štěchovice nad horou. Zastávka na znamení. Tak uvidíme, jestli tady ten krpál s tou sorkou vyjedeme. jsem musel trošku přibrzdit, když jsem najížděl do té zatáčky, abych tady nevyletěl a nespadl dolů. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak, tady máme paní, takže budeme se zastavovat. Tak uvidíme, jestli se pak ještě rozjedeme od tam. Tak, zatáhnul jsem radši ruční brzdu, aby nám to nesilo. Tak. Hradištko, Brunšov. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Hradištko, Rajchardov. Zastávka na znamení. Nechce se, může? Zkusím to ještě jednou se rozjet. No tak, neříkej mi, že se do toho kopce nerozjedeš. Dobrý, rozjeli jsme se. Ale nechápu, proč vždycky, když jsem pustil tu ruční brzdu, tak ty otáčky spadly. Divný. Tak. Švineme se jak šneci do toho kopce, že? Hradišsko Rajchardov. Aha. Tak tady se každá vesnice jmenuje úplně jinak, tyjo. Nechápu, jak je to tady dělaný, ale... Už jsme nějakou cedulu minuli, tak nevím, jak je to tady udělaný s těma cedulkama, jako... Jestli se ty vesnice nějak prolínají, nebo něco takového. Hradištko Rajchardov. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hradištko u rybníčku. A tak fajn, koukám, že tady asi většina stávek bude na znamení, protože vždycky, ale... Aha, tak tam nám asi nic nepojede, tam nějaký parkoviště. Co tady z opačného směru? A koukám, že tady jsou čím dál tím horší silnice teda. Tak, opouštíme Rajchardov. Tak, Hradišťsko. Aha, tady už odbočujem, tady, přibrzdi. Tak, dobrý. Tak, a kde tu zastávku až máme? Až tam vzadu, jo? Tak. Hradištko u rybníčku. Příští zastávka Krňany Závis. Tak, pojedeme, máme půlmitku zpoždění. Žádný auto nám tam nejede, takže můžeme klidně jet. Prosím pozor. Změna tarifního pásma. Doufám, že tady nikdo další už nepůjde. Ne, vypadá to, že bychom pomalu mohli jet, pokud nás tady pan řidič před náma pustí. Dobrý. Autor sice psal, že mapka má spoustu chybek, ale zatím jsem na žádnou nepřišel. Auta tady celkem normálně jezdí. Jízdní řády se taky dají celkem stíhat. Akorát možná je to takový trošku prázdnější, no, ta mapa, jo. Nějaký modelování, no, vypadá to ještě, že tady bude asi spousta práce. Autor tam psal jako většina autorů, už mě to nebavilo, tak jsem to vydal. Možná někdy vydám verzi 1.0, tak uvidíme, čeho se dočkáme. Zatím mapka... Jako ve vesnici, nebo v nějakých těch městečkách, to vypadá velmi, velmi dobře. Jako líbí se mi to. Ale mimo to, jo, když jdete mezi těmi vesnicemi, tak vyložíte, tam máte jen ty stromy a... Nic jiného. Krňany Závis. Příští zastávka Krňany Závis u křížku. Zastávka na znamení. No a taky možná se budete trošku dělat, proč jsem tady vlastně vzal repaint Středních Čech vlastně na tu sorku. Proč jsem tam nevzal něco jiného. Ono taky je to z toho důvodu, že vlastně ta mapka je sice jako ano, je fiktivní, ale autor psal jako, že zasazená do pražské integrované dopravy. Závis u křížku. Zastávka na znamení. Příští zastávka Krňany, Rozcestí, Třepsín. Zastávka na znamení. Jo, takže tak tady máme povolenou jenom 30. Aha, tady to vypadá, že to není ani silnice, nějaká štěrková cesta. OK. No, že ta mapka jako je zasazená do pražské integrované dopravy, takže v okolí Prahy, někde ve středních Čechách, ale tak bych jako čekal, že tam budou jezdit právě autobusy z nátěry Pidu, Ropidu, nebo já nevím, jak to má být správně. Ale přitom autor psal, že by tady měli jezdit jako autobusy repaintu jako ICOMu, ale na SORku právě žádný ikomácký repaint není, protože ICOM žádný SORky nevlastní. On jezdí s jináčími typy autobusů, Setra, Mercedesy a možná ještě koupil nějaký Crossfire, ale SORku určitě nevlastní, takže proto vlastně na SORku žádný repaint ikomácký není. A tak jsem si řekl, hej, tak jsem vezmu třeba ty střední Čechy. Mě to tak jako evokovalo, takže mě prosím neukamenujte za to, že jsem tady vzal tenhle ten repaint. Mně přišel takový celkem příhodný, takže jsem neviděl žádný důvod, proč ho sem nevzít. No, jsem ho dost nabral tady toho borca. A co tady teda jako má jezdit za autobusy, tak jako AIčka tady jezdí Setra S415 NF, potom Karosa C954 a myslím, že tam je psaná i nějaká SORka, že tam jsem se díval do toho AI listu, že tam napsaná. Akorát nevím teďka, na kterých linkách má jezdit co, ale ne, to jsem nechtěl, já jsem se chtěl dovnitř, no. Kapacitně myslím, že ta SORka na tuhle linku bohatě stačí. A přitom je vlastně jedna z nejdelších na této mapce. Má kolem čtvrt hodiny. A jako čtvrt hodinka je OK. To mě přijde tak jako akorát. Ale potom ta linka 440, tam má jenom 5 minut, tam jsou 3 zastávky. Takže tam jako já nevím, jestli vzhledem k tomu, že je to prostě fiktivní mapka, tak jestli ta linka doopravdy existuje, protože to se podle mě nemůže vyplatit taková, jo. Nebo možná je zkrácená z nějakého důvodu, že už to tam autor nechtěl dál modelovat, nevím. Tak, tady bude konečně i někdo vystupovat. Dobrá, dobrá. Tak já vám tady přibrzdím. A tady vás nastupuje celkem dost aj. Na to, že to obec, jako zastávka Krňany obec, tak tady nic moc není teda. Proč nenastupujete? Mám jako kousek ještě popojet? Už? Tak stačil jen kousíček, dobře. Dobrý. Jo, na to, že to tady je jako nazvaný jako obec, tak jako nic moc tu není, jenom pole. OK. Dobrá, dobrá. Tak, pojedeme dál. Příští zastávka Krňany Slapnice. Vůbec nevím, co to má být. Chápu třeba Rozcestí, Rybník, obec, Bytovky, ale Slapnice, to opravdu netuším, co je. Ale asi to tam vymodelovaný nebude. Já nevím, jestli to je objekt nebo něco přírodního. Absolutně netuším. Hele, Setra. Ale proč má na sobě tady tenhle ten repaint? Když jsem tam házel ten ikomácký, jsem si ho speciálně dostahovával. Tak nevím, asi to není úplně ještě domakaný. Ne, paní? Aha, tak já vám ještě kousek popojedu. Tak. Krňany. Slapnice. Ale mají tady zase hezkou zastávku. Co tam mají? Zákaz vylepování plakátů. Obec co? Bráškov? Fajn, pojedeme. Jak tam na horizontu to úplně končí, jak konec světa, ale já bych se ani nedivil, kdyby tam byl konec té mapky, jako doopravdy. Tak, co tady máme? Pozor, hrboly. OK. Tak uvidíme, kolikátkou si tady troufnu jet, aby se mi ta sorka nerozsypala. Jakože na mapce oceňuji i to, že je k tomu hlášení. Možná by to chtělo trošku dodělat ty repainty, nebo je aspoň nějak upřesnit, co tady fakt jako má jezdit za repainty s těmi autobusy. Protože fakt si tím nejsem vůbec jistý. A možná bych jako... solární panely. OK, tak to tady ještě jsem nikde v Omsi neviděl, solární panely. Takhle. Depo garáže? Ne, my jedeme semka. Tak. Krňany Teletín. Teletín. Já nechal, proč se to jmenuje Krňany, když ta obec se jmenovala Teletín, kterou jsme teďka projížděli. Nevím, jak ty zastávky tady se jmenujou, jako proč je tak divně pojmenovávají. Pane, počkej, kam mám ještě dojet, abyste se mnou nastupoval. Tak, zhlásíme. Krňany, Teletín. Vysoký Újezd. Vysoký Újezd, tak to už je, myslím, konečná. Ale mi to přijde prostě jak nějaký horský vesnice, protože tady máte 2-3 baráky, ujedete 10 metrů a koukejte, jo, už jste na konci vesnice. Tak tady nám doporučují 50. Dobře. To se houpe jak nějaká loď na rozbouřeném moři, tyjo. Ale jako... Teďka už to zase jde normálně, tak nevím, jestli tam byl nějaký prostě hrbolek nebo co. Doufám, že se mi tam vzadu nikdo nepoblinkal. Nechci to tam čistit, fakt že ne. Si ho považte. To si tady u mě neskoušejte. A tady nějaká kobec končí, Vysoký Újezd, tady by měl spíš začínat, ne? No asi první chybka, no, tak je asi nějaká, tady něco teda staví, koukám, aha, ne, tak tam radši nebudeme jezdit, tam to auto ještě asi nemá hotový. Tak. Jo, počkej, to jde rovně, kolem kopu asi, nejspíš. No, projel jsem skrz ten označník. Jo, vzadu vám otevřem. Tak, vidíme jízdní řád, semka jsme dojeli teda s půlminutkovým nadjetím, ale jinak jsme všude byli OK, takže jízdní řády se dají krásně zvládat. Jak cestující tady vystoupí a portnou se tady, to je fakt dokonalý. Je jako jedna z věcí, která Omsi fakt jako umí dobře, tak jako lidi naštvat, když si něco pokazí, ale prostě co umí ještě líp, tak prostě pobavit při takovýchhle úplně debilních věcech, jako. To opravdu nikde jinde než v Omsi neuvidíte. Fakt, že ne. Tak a za 20 minut tak jdem zpátky do Štěchovic. Tak, já to posunu. Si to měl přepsat, ne? Štěchovice. Já nám dojedu tam na tu nástupní zastávku. No, jelikož jsme dneska jeli takovou krátkou linku, tak by jsem vám ještě něco chtěl ukázat, ale zpáteční cesta do Štěchovic to nebude, bude to daleko něco lepšího. Počkejte si. Ano, pojedeme do garáží. Zajdeme se podívat do místní vozovny a udělám to formou timelapsu, a než tam dojedeme, tak můžete přemýšlet o tom, jakou karosu byste rádi na Středočesku příště viděli, protože na konci videjka vám tady vyjede karta, ve které budete moct hlasovat, kterou karosu tady příště vezmeme. Takže můžete přemýšlet a uvidíme se ještě na konci videjka u hlasování. Dojeli jsme do místních garáží v Tetíně, takhle formou timelapsu, takže doufám, že se vám to líbilo. A teď je právě čas na to udělat to hlasování, takže teďka vám tady vpravo nahoře vyjede karta, takže tady, na ní klikněte. A můžete tam hlasovat o tom, s jakou karosou pojedeme v příštím videjku tady na mapě Středočesko, buď s karosou C954E, karosou C934, anebo karosou C734. Je to jenom na vás. Dám vám na to tak zhruba 14 dní, no a potom se pustím do natáčení dalšího videjka a vyberu ten autobus, který bude mít nejvíce hlasů. Takže nyní máte možnost zvolit, který autobus v příštím videjku vidíte. Pokud byste si rádi stáhli autobus, repaint nebo tu modifikaci na ty zvuky z Euro 6, tak všechno budete mít v popisku videa ke stažení, samozřejmě i mapku ve verzi 0.9, co je vydaná. Pokud byste měli nějaké přání ohledně nějakých dalších videí, pište do komentářů. Vím, že se teďka hodně píšete o ten tutoriál ze Setry. Já už ho mám natočený, teďka ho stříhám, ale prostě, jak sami vidíte, prostě vycházejí nové mapky, vycházejí nové autobusy, takže furt je co točit. A tutoriál si myslím, že zrovna je taková věc, která může počkat a hodí se vždycky, což takovýhle novinky, když je budu točit za 14 dní, tak už to nebude novinka, ale bude to prostě akorát prostě další obyčejný videjko, což právě nechci, chci takhle přilákat nový diváky, takže pokud byste mě rádi někomu doporučili, tak určitě zazdělit tohle videjko, olajkujte ho a pokud ještě u mě nemáte odběr, tak ho určitě přihlašte. A zapněte si zvoneček, ať vám chodí oznámení o nových videích a livestreamech, který taky dělám. Takže pokud jste ten poslední ještě neviděli, tak máte možnost to napravit a podívat se na něj tady přes kartu. Já se pro dnešek už opravdu loučím, budu se na vás těšit u dalšího videjka a do té doby zatím mějte se.